My máme Dobré ráno, vítám vás u dalšího vlogu dneska a opět z auta, ale nejedeme na výlet, vyjeli jsme jenom z Kao na snídani. Tohle je jedna z nejvytíženějších ulic tady v centru Prahy. Že jo, všude auta, autobusy, tramvaje, chodci, cyklisti, je to takový šílený. Děkujeme. Kde chceš jít? Já jsem si pro vaši spokojenost tady v tomhle prostředí sundal i kšiltovku lidí. Tímto doufám, že jsem zalíbil všem čísly dvou holkám, který psali pod předposlední vlog, že si nesundávám restauraci kšiltovku. Lidi, když jsme tam sami, tak ano, tu kšiltovku se nesundávám. Mě to nepobuřuje, toho kamaráda taky ne. Ale chvíli vejdu do nějakého prostředí, kde samozřejmě hodně lidí, tak si tu kšiltovku klidně sundám, jo? Takže jste spokojený, v pohodě. Tak co si dáme? Tak vajíčka Benedikt, určitě. Já si dám taky. Vejce Benedikt. Děkuji. Dobrou chuť. Kdyby náhodou někdo nevěděl, tak vejce Benedikt je ztracené vejce, takhle na šunce, tady to tam máme na šunce, a zalité holandskou máčkou. A to ztracené vejce mělo být udělané tak, že když ho rozříznete, to mělo být uvnitř syrový. A mělo by se, yes, takhle roztéct. Tohle je úplně úžasné. A nejedl jsem lepší holandskou máčku, zatím nejde. Že jo, kámo? A skvělý je to. Vejce Benedikt tady 10 z 10. Takže Zdeňku zdravíme a chválíme, je to fakt super. Čas si říkám, že bych chtěl naučit, jak to dělá jich tam. Fakt je to dobrý. Pozor, tamhle stojí policajt! Oranžová, to nestíhneme! Berti! Yes, ty kráso. Říkal jsem si, že přijdu ještě do studia, mám ještě chvilku čas před tréninkem dneska, takže si dám jednu hru v PUBG a je to tam lidi, tyjo. Škoda, že jsem to nenatáčel, aspoň takhle jste mohli vidět poslední dva killy, 4 killy celkem, dlouho jsem nikoho nepotkal, hrozně dlouho jsem musel běžet do zóny, pak jsem potkal dva lidi zároveň, ty killy jste neviděli a pak teďka dva ty jste viděli, takže první, wow, po dlouhé době. Winner, winner, chicken dinner, je to tam, mám mega radost a teďka už musím na trénink, nebo zase přijdu pozdě. Sakra, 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 jdu pozdě, sakra. Čau, sorry, já jdu pozdě. Co je, pane? Ty, já jsem měl hrozně z práce, sorry. Woohoo, yeah, yes. Keca, vole, natáčel, vole, čověc. Cože, natáčel? No tak ty vidím. Sakra. Tak, dneska zase trénink, tady s Michalem. Michale, minulé lidi psali do komentářů, že tady máme tady skvělou hudbu. Ptali se nás, co tady hraje. Lidi, my to nevíme. Nám tady prostě pouštějí. A nás jako to, co tady za hudbu, úplně nezajímá, jo? Já si myslím, že to je nějaké fitness rádio. Je, to... protože furt to gym, no. Gym radio. A tak já nevím, jeden na Spotify nebo mě to pouští. Takovýho. Takže jste se ptali, co to je za hudbu, tak tohle a jdeme zase cvičit dneska. Co budeme dneska cvičit? Dneska core a dneska si dáme na bluzy. Trošičku z těch zdravotních cviků přejdeme do posilovacích. Silových, super, tak jo. Těším se, máme po tréninku. A já vždycky ušetřím vás diváky toho cvičení. Vždycky jenom střih a máme před a střih a je po. Kéž by to bylo takhle rychlý. Vždyť tě to baví. Baví, to je pravda, já bych se nechodil. No, příjemná odpolední pauza. Takhle, kdybyste chtěli video, který bude jenom z cvičení, tady s Michalem, že by nám dal nějaký rady, teda vám, mě dává pořád, tak můžete napsat do komentářů a my něco natočíme ještě. Pane, ahoj, mám skvělý všem. Čau. Nahoře půl hodiny kardia. Díky, jo. Na kole.
na kole, kdybys viděl, že budeš končit kolem 50, už tam na mě počkej. Za ty kůti záda. Dobře. Nechal jsem si auto zase umýt, protože prostě čistý auto je základ, to ví každej. A navíc dneska jedu natáčet pořad u Kaškáru, do kterého mě pozvali. Já se moc takhle rozhovory nedávám, ale tohle jsem si řekl, že by se asi hodilo, protože jsem si koupil nový auto a dost lidí to zajímá. A ten pořad sám sleduju, občas se dívám na to, jaký mají známí lidi auta. Takže tam musím teďka dorazit a mám tam být asi za půl hodiny, takže mám dost času a dneska to stíhám. Jo, takový to, dáme si sraz na Strahově. Všude taxikáři, policisti. No, jsem zvědavý, jak se bude točit. Čau Jirka, ahoj. Ahoj. Tu, to máte, tu budete mít letecký záběry tady, jo, do toho. Velká produkce. Hotovo? Vypadá to dobře? Vypadá to úplně skvěle. Super, se těším na záběry. Já díky. Děkuji ti. Díkes. Tak, rozhovor mám za sebou. Myslím, že to stojí za to, to bude dobrý. To se trošku jiný. Výborný. A dostal jsem menší test z autoškoly, takže se máte na co těšit. U Kaškáru, už za chvíli. Tohle bych se na tom mohl nechat, ne, ale... Čau, Jirka, čau. Ahoj. Tak jsem se někde viděl na nějakým PR foru, to všem. Jo, je to možný. Čau. Nazdar, čau, to už jsi někde viděl. Dej ruce před sebe. Díky, ahoj. Nemohl jsem vám toho moc ukázat, ale zkoušel jsem si VR, který se připravuje, jak jste mohli vidět. A musím říct, že jako nevypadalo to vůbec špatně. Za měsíc nebo za dva to má spouštět, takže když na to nezapomenu, tak vám pak řeknu víc. A jo, tohle to mám rád, když takhle můžu vyzkoušet nějaké nové věci. Tohle mě baví, jsem rád, že dostávám tyhle možnosti, takže díky moc a teďka musím zpátky do studia ještě tam zařídit nějaké věci. Jako těch nápad tady takových podobných bylo vždycky jako celkem dost, ale ta realizace potom člověku se do toho nechce, když být v podstatě, nebo být ta šance, že to nebude mít žádný dosah, je mnohem větší než to, že to dosah mít bude. Takže jsem si říkal třeba, že budeme dělat něco jako 120 sekund od my day, něco takového, a prostě do 120 sekund každý den dál třeba na Instagramový projekt, pokud tam budu zkusit. A potom každý den chce se ti natáčet, ten den chce se ti editovat, ten den, když víš. A test je dobrací. Já jsem si říkal, pro mě teda asi každý na to má jiný pohled, ale pro mě, jak ty jsi říkal, že třeba pro tebe je takový úžasný pocit, že někoho zaměstná, tak pro mě je jako by takový podobný pocit, jako když někomu něco splníš. To je pro mě takový jako cíl. Dokázal bych to si říct, jo, tak teď jsem dokázal něco, na co jsem fakt pyšnej. Že jsem někomu splnil třeba nějaký přání nebo něco, co ten člověk sám si nedokázal dělat. A tohle nikdo nedělá. A já se bojím, že kdybych třeba něco podobného chtěl udělat, takže člověk ti řekne, jo, ale ty tady chceš jako mít jenom sledovanost, nikdy nic nesplníš, nikdy nic neuděláš. Proč si myslíš, že tohle člověk neudělá, kdo má na tohle kapacitu? To mě vždycky strašně zajímá. Proč? Proč jako člověk neveme část ze svých příjmů a nedá je někomu, nebo aby tak mu udělal, jako splnil se, nebo udělal mu lepší život a mu pomohl? Nebo pomohl. Jako já třeba beru to, že ty teďka budeš mít ten projekt. To je ta forma. To je v podstatě to stejný, akorát v jiným žánru. Rozumím. Pomáháš hromadě lidí zároveň. No. A taky. Máš to ze svých příjmů v podstatě. Věnuješ do toho svůj čas a svoje peníze, nic jiného. Proč tohle nedělají ti lidi, kteří na to mají možnost? Neříkám, že mají přesně zaplatit někomu mobil, iPhone a X, protože ten člověk to chce. No třeba jo. Hele, tam je jednoduchá věc. A to je, jak toho člověka vybereš. Jednoduchá otázka, na kterou ti nikdo neodpoví. Každý na to bude mít jinou odpověď, nejde na to správná odpověď. Vem si, teďka to, co ty říkáš, tak já jsem udělal charitativní stream společně s ostatníma youtuberama a vybrali jsme 750 000. Já jsem sám ze svého dal, a teďka bych nekecal, 70 000 byly poplatky, plus jsem přihodil ještě nějakých, teď nevím, kdy to bylo, jestli 40 000, něco takového jsem dával, 110 000. Stejně se našli lidi,
kteří psali, že proč to dělám, proč jsem to nedal jinám, že tamhle jejich stejda se zaslouží víc, že oni mají rozbitý auto, potřebovali by nový, že za tyhle peníze bylo lepší koupit jim auto. A byly takový komentáře. To je strašný, ale jako to že, to děláš pro views, že to děláš pro... A já říkám, já jsem tady týden neřešil nic jiného než jedno video. Ano, dobrý, mělo milion zhlédnutí, ale kdybych týden řešil videoklip a dal bych 100 000 do videoklipu, tak má 10 milionů zhlédnutí. Každý na to má svůj pohled. A to je problém teďka nejenom youtuberů, politiky. Prostě hold se musíš někdy rozhodnout, koho vybereš a vždycky se rozhodneš, tak je to špatně. Je úplně jedno, co děláš a vždycky je to špatně. A to je, ty se můžeš rozhodnout, že zachráníš život někomu, ale stejně to bude nějakým lidem vadit a bude to špatně a nezavděčíš se jim. Čau, ahoj. Ahoj. Jsem Kavčo, jo? Dobře. Čus. Ahoj. Pojď se sednou k nám. Nazdar, čau. My jsme tady měli takovou rozmluvu. Ty jo, máš dobrý vlasy? Jo, jsem velká, jsem to vyšla. Jsi připravila tak na natáčení, jsi připravila? Jo, jsem připravila. Mějte, díky za pokec, čau, ahoj. Ahoj, ahoj, těšilo mě. Jsi krásně. Ahoj. Nazdar, čeho hezkou cestu. Děkujeme. Jedete vlakem? Autobusem. Ty krásno. A ještě ani ne studentem, jdem tím Flixbusem. A vy jste si řekli, že si to nejhorší. Ježiš, pardon, to bylo to jenom tak. No, stojí 10 korun, ta jízdenka stála 10 korun, tak jsem nakoupil rychle a jeli jsme, říkám, stavíme se do Zetka. Jak říkal vždycky můj šéf v práci, no já se tomu nedivím, že jezdíš do Brna, to je kousek. Dojdeš metrem na nádraží a pak jednu zastávku autobusem. Tak se mějte. Mějte se. Čau. Ahoj. Ty jo, tak máme takový zvláštní pokec jsem měl teďka s fanouškama. A teďka jdu s Nikčou natáčet video, který... Teď já nevím, nikdy se ne. Máme k tomu tohle. Nikče, se ti líbí moje vlogy, které jsem teďka začal točit? Hele, moc se mi to líbí, přijde mi to plný nápadů. Jo, a... kolik jsi jich viděla? Tak Jirko, vím, že vyšel jeden, neskoušej mě tady. Vím, že vyšel jeden, ten jsem teda neviděla, ale dneska to doženu. Ty musím říct, na té kameře vypadá to studio fakt dobře. Mohli bychom na něco natočit klidně. Nic, já přestanu dělat trapný powerplay, to nachystat. Jo. Máme dotočeno, super. Tyjo, toto šlo líp, než jsem čekal. Ježíš, tak dík za důvěru, Jirko. Ale s Nikčou to jde vždycky v pohodě, to jsem chtěl říct, takže nebudu to ani říkat, v pohodě. Co je to tady? No nevím, dneska se to tady střídá, je to spoustu lidí. Asi všichni čekají na tebe, ne? Myslím, že tady čekají s Albertaškama na mě takhle? No, možná. No, kdo pak nám to přišel na návštěvu? Čus. Serus. Nevím, jestli jsi on air nebo off air. Ne, nejsem vlog. Nevadí to? Po prýzetku, už to je hezký, ale... Ty jsi vlastně nebyl, no, takže ti to ukážu, super. To projít. To je pro mě? A už nemáš tady tyhle? Už se vyprodali. Už se vyprodali. A budeš dělat nějaký nový designy? Tohle je fakt super. Burger edition. Už americkou. Tak to máme. In-N-Out. Takže kdo zná In-N-Out, pokud tě ví, jsou nejlepší burgery, co jsem dělal v Americe. To je pravda. V Kalifornii. Bohužel jenom v Kalifornii, ano, je to pravda. Pěkná deska. To je fakt hustý toho, že si prostě uděláš ze svých fotek prostě desku. Je jinak náročný. Dvojích 100 prodej, máš 100 první. Nedává to smysl, ale je to tak, protože těch desek si děláme trošku víc, já si dělám víc třeba i pro sebe, kde nemohu jezdit, takže tohleto je vlastně 100 první deska ze 100. OK, tak Maxi, tady poprosím tě, aby se mi tam podepsal, no jasně. Tady na to žlutý se podepiš, asi. Super. Máš hezký tam vlog. Jsem se všiml, hezký, hezký, díky. A tohle to půjde pak do mýho nového studia. Já jsem se teďka stěhoval. A zařizu si studio, kde právě chci mít nějaký takovýhle jako památeční věci, tak tohle bude jedna z nich. Ty jo, naposledy jsme se viděli, nebo když jsme točili video, tak jsme se viděli několikrát. Taky to bylo. Jsi dal nějaký trik, ne? Něco takového tam bylo, no. A nějaký holí. Já jsem si dneska přijel se skatem, že se tady zajezdíme, že ukážu nějaký triky. Ne, dělám se nemusím samozřejmě. Ale někdy si musíš stavit, aby si zajezdil. A tohle to je deska k tomu, co teďka chystáš, nebo k tomu, co bylo? To je teď aktuální. Z Ameriky.
A ty máš různé edice, že jo? Přesně tak. My jsme dávali cestu kolem světa, jsme natáčeli, za chvíli premiéru. A každý den ten skate se váže vlastně k nějaký destinaci. Tady to je Amerika, měli jsme třeba Japonsko. Super. A tak dále. A premiéra 17.2. Na Pragovce. Na Pragovce. Takže přijdeš do. Takže já přijdu. Teda, jestli budu tady a jestli budu mít čas, tak přijdu, nechci zase nic slibovat. A lidi můžou taky přijít, můžou skupit vstupy a přijít. Vstupy jsou na GoOutu. OK. A můžou ukázat, na místě budeme prodávat. Kolik vstup? GoOut 100 a na místě 150. Takže za kilo můžete přijít a podívat se, jak vypadá. Ale vidíme, už první promítání je vyprodaný, tak... Aha, takže rychle. Já zase doufám, že tenhle vlog vyjde dost rychle na to, aby se to dalo ukázat. Takže, OK, tak přijďte, stavte se všichni, co se vás zajímá, skateování, tak se můžete přijít podívat. Jinak, jestli nesedete, tak sledujte Maxe, odkaz máte v popisku. Domluvte se a... Přejte se za skateu. Musím překonat to, že to doma je kovový video. No ty vole, to je kámo, když tady budeš skateovat. Kovový hrany už máš, chci se počítat. A počkej, na tomhle můžeš jezdit, to se zničí deska. Co mě zničí? No tak krása. Tady je to totálně skatefriendly. Hele, tak dík za desku. V pohodě. Měj se, ať se ti daří, těším se na premiéru. A příští týden dejte vědět. A stavte se. Jo. Skateovat. Rychlá návštěva a dárek k Vánocům od Maxa Vance, toho si vážím. Podepsaný, super, mám radost. Tohle to půjde do nového studia. Je 8 hodin, kotva už zavírá, takže mi taky, takže musím už jít domů. Nejhorší je se pro tu kameru vždycky vracet. A jsme doma. Akorát jsme přišli ke Kao, dneska totiž budu spát tady u Kao. Tada! A jdeme stavět tady Lego pro dospělý IKEA. A jinak jsme si zamilovali docela pořád Co na to Češi, takže sledujeme teďka poctivě, baví nás to, je to fakt sranda. A hrajeme s nima. A do toho dneska lidi jsme sledovali z Kao živě start raketoplánu Falcon Heavy, což je od firmy SpaceX. Elon Musk, kdo by neznal, najděte si SpaceX na YouTube, protože tam mají livestream, vyslali normálně raketoplán k Marsu. Zní to šíleně a letí tam navíc Tesla, auto. Prostě úplně šíleně, ať je tam záběr. Tady je normálně livestream, jak si ta Tesla s tím astronautem, jinak to není živej týpek, jak si letí tím vesmírem prostě. To je prostě skvělý tohle. Tohle si myslím, že by mohlo klidně běžet někde ve školách na televizi, jenom prostě tak, aby to děcka sledovali a něco se naučili, protože tohle je neuvěřitelný. Sakra, ten livestream se dovalo živě 3 miliony lidí na YouTube, nevím kolik dalších milionů lidí po celém světě. Tohle je nejlepší reklama na auto, lidi, nejlepší reklama. A my jdeme stavit. Hotovo, studio hotovej. Wow, nevím, jak to je hezký. Pěkný, že? No, moc pěkný. Dvoupatrovej. A je docela vysoký, a to je dobrý. To dáme. Oh. Ok, já si myslím, že pro dnešní vlog by to stačilo. Že jo, Kao? Doufám, že se vám dnešek líbil, pokud jo, pleskněte tam like, dejte odběr, díky moc, že se díváte a budu se vám zase těšit zítra u dalšího vlogu. Mějte se hezky, ahoj, dobrou.